všechny maminky, tatínky, tety, stříčky, babičky, dědečky, kamarády u letošní školní akademie. Akademie se letos ponese v duchu muzikálových pohádek a doufám, že se vám bude velice líbit. Nemohu si dneska dovolit dlouhé rozpravy, protože program se nám lehce natáhnul. Paní učitelky chtěli vám ukázat to, co nejvíce, takže mi nezbývá nic jiného, než vám popřát příjemnou zábavu. A jako první vystoupí děti se Stromečku. Yeah.
Tak určitě jste poznali šmo.